Školní fóra proběhla postupně na všech 5 základních školách zřizovaných městem Rožnov pod Radhoštěm. Co by se mohlo zlepšit, probírali i žáci základní školy pod Skalkou. Děti jsou rozdělené do skupin, jsou smíchaní a pracují nebo hledají podněty, co by se dalo zlepšit v jejich škole, ale i ve městě. Učí se tak přemýšlet o svém okolí, o svém prostředí, kde žijí a i debatovat, diskutovat ve skupinkách, aby ty jejich podněty, náměty uměli obhájit a před kolegy třeba i vysvětlit. Kromě toho, co se jim ve městě líbí, se psali školáci z 5. až 9. tříd i nápady na změny. Ve městě jsme vybrali, že bychom mohli opravit třeba z vlakové nádraží, nebo tam třeba když jdou nějací turisti, tak jak vidí tu budovu, tak je to takové, tak to by se mohlo opravit. Ve škole jsme si říkali záchody, jsou hodně takové škaredé, a ve městě autobusové a vlakové nádraží. Proč? No, protože to také škaredé a jakože hodně tam se dávají takový ti, co pijou kouře a takové, takže to by chtělo zlepšit. Dobře, takže zaměřit se i na horské, nejen na skatepark, ale i na horské kola. Děti a žáci nám dávají plno dobrých námětů, co by se ve městě mělo zlepšit a všechny tyto náměty, hlavně teda ty největší priority, které ve škole vyberou, se dostanou na jednání rady města, aby vlastně rada projednala a mohla si od dětí vzít podněty, co by se mohlo zlepšovat. Město má v rozpočtu 150 tisíc, které je připraveno rozdělit mezi jednotlivé školy na řešení problémů. Rožnov pod Radhoštěm je jedním z 5 měst v celé republice, která uspořádala fóra ve všech školách. Jako jedno ze 2 v Česku pak zorganizovalo město podobné setkání i se žáky prvních stupňů na 2 školách.